Víte, jak lidi vždycky říkají, že všechno najdou i po slepu? No, tak to jsem teda zvědavá. Tohle vzala. Já nevím, uvede? Jo, mělo by to být. Mělo by to už sežrat tohle a někde bych měla dostat. A tady, lístek, super. A teď ještě potřebuju koupit kukuřici. Jo, tady je ta stěna, dobrý. Jasně, takže to... Tady je ten druhý regál, jasně, takže jo, tady by měly mít někde plechovky. Myslím, že tady. Jo, tady jsou jakoby spíš, myslím, že sladké věci. Pardon. Jo, pardon. Tady jsou plechovky. Jo, super. Plechovky a věci ve skle. Takže já potřebuju kukuřici. Takže se podívám. Myslím, že kukuřice bývá někde dole. To mě zajímalo, jak jakoby slepí lidi zjišťují, co kupujou, protože jestli jakoby je to kukuřice nebo není, tak to člověk nepozná. Hallo, bin ich schon dran? Ja? Ja, perfekt. Sind wir an der Kasse? 63 Cent, dann gebe ich Ihnen 1 Euro. Ist das 1 Euro? Genau. Ja. Schauen Sie mal, soll ich mal schauen, was Sie für Kleingeld haben? Ich lege Ihnen das jetzt in die Vielen Hand. Dank. Das ist, Und die 20 nehmen Sie auch? und, Nee, nicht. Okay. Weil ich habe schon 3 20er genommen und das Sie sind haben exakt 63 Cent. Super. Eine kleine Tüte für Ihren Einkauf geben. Das wäre sehr nett, dass ich das mitnehmen kann. Besser. Vielen Dank. Ich lege in den Zettel in die Tüte rein. Dankeschön. Tschüss. A bylo hrozně fajn na tom nákupu, že mi všichni prostě strašně pomáhali. Nějaká paní mi pomohla najít kukuřici a těstoviny kupuju skoro každý den. Takže jsem vlastně jakoby věděla, kde je hledat. A teďka musím nakrájet tu zeleninu na ten nudlový salát. Babička jezdila se záchranou a vždycky říkala: Páťo, vždycky pryč od ruky krájej, nikdy ne proti ruce. To je nějaký úzký. No a můj táta mě vždycky učil jakoby nějaký ten svět těch nevědomých jed. A já jsem vlastně vyrůstala s takovým jako občasným kontaktem s nevědomými a hrozně to už nejsem na pětí. Jsme měli takovou besedu, když jsem byla menší s základkou, tak nám ty nevědomí vyprávěli, tenkrát jsme šli do kavárny pod mě a předtím nám vyprávěli, jaký to je třeba s hodinkama, s penězma a tak dále. A já jsem si říkala, no tak jo, tak dobrý, tak oni mají na to hodinky, tak mají speciální mobil, ten na něm mluví. Potom mě vlastně napadlo, ale jako co ty normální věci, jako třeba prostě někam jít, jo, nebo jet na kole, nebo si něco uvařit, jo, třeba tenhle ten nudlový salát, tak já bych do něj chtěla dát kukuřici, jo, a teď jsem šla prostě na ten nákup a říkám,
tak jo, tady si pamatuju, že je to oddělení, kde mají ty plechovky, ale kde je kukuřice, jo. A ty plechovky jsou po hmatu všechny úplně stejný, jo. Já na něco hmatám a vůbec nevím, jako jestli jsou to třeba krájený rajčata v láku, nebo jestli je to třeba sklenice s okurkama. Jako sklenice od plechovky to se rozezná docela dobře. Teďka to musím dát do té misky, abych měla místo na prkínku. Že to neházím okolo. Už je jedno to rajče, možná je to tohle, že bylo takový ošklivý, takže to musím oříznout. Myslím, že po hmatu, že by to mělo být tady. No, radši to nebudu pokoušet, protože je taková babička. To radši je nějaký těžší než okurka. Snad z toho nevymačkám a hrozně bych chtěla oříznout tady toho bubáka, protože toho já nerada jím. Když jsem o tom dneska přemýšlela ve sprše, jak to udělám, tak jsem si říkala, tak já se snad obětuju a ty bubáky prostě s ním. Jakože je hezký kousek rajčete, který chci nakrájet. Takže to nakrájím. Ještě bych to chtěla jednou. Tak se pokusím. Takhle. A teď kam jsem dala toho bubáka? Jo, tohle bude, jo, tohle je to, co jsem odřízla, jasně. A ten bubák, kde mám prkínko? Světloška mám, srdce tě nosím. Znáte tu písničku? Strašně hezká. Z druhou stranu nože, aby se nestoupil. Hodíme. Musím najít ten třetí rajče, co jsem si nedala. Myslím, že to je 3. Ne, ještě tady je. Kolik to teda trvá, fakt. Poslední rajče, jo! Hurá! V tom nákupu, jo, takže já jsem vlastně přišla. A lidi už na mě jako koukali, takže to je zajímavé, že oni vlastně jako pomoct chtějí, jo, a teď vlastně já jsem mluvila česky v německém supermarketu, jo, takže oni úplně nevěděli, jak se mnou prostě naložit. Koukala na mě ta paní v šátku, já jsem vlastně slyšela, že vedle mě, jako nebo za mnou, někdo tak jako dejchá, takže to byla ta stará babička. A tý jsem se vlastně zeptala, kde tam mají kukuřici a ona říkala, jako, že mě blbě slyší, jo, že prostě neví, co chci, jo. Tak vlastně k nám přišla ta holka s tím šálkem a chtěla nám pomoct, jo, takže tam mě potom vlastně dovedla ke kase a dala mi tu kukuřici a všecko. A ta vlastně zachránila ten můj nákup, protože já jinak bych se tam opravdu nevyznala. Přesunuli jsme se do kuchyně, kde jsem teďka narechtovala video a kde mě čeká hlavní úkol, což je uvařit těstoviny. Takže se do toho dáme rovnou prostě po slepu. Připravila jsem si tady ty těstoviny. Točíme knoflíkem a uvidíme, kde to bude teplý. Radši se toho nebudu úplně dotýkat, ale myslím, že to teplo sálá tady z toho pravého rohu. Zkusíme to takhle. Tady to cítím, že to hodně jde. Ještě možná trošku dál. Tady. Já myslím, že jsme to trefili. Počkáme, až se to bude vařit a zatím tam dáme sůl. To by mělo být v takovém papírovém obalu. Takový papírový obal. Papírový kurník. Teď se mi to něco valí. Kdybyste měli nějaký tipy, jak se kukuřice dá poznat po slepu, tak prosím sdílejte. Aha! Čekám, než se mi uvaří těstoviny, tak se třeba jdu podívat na maily nebo podívat na nějaký videa, ale protože vlastně nemůžu nic vidět, nevím kolik je, že jo, tak vlastně
Jsem v pohodě, můžu se tady trošku počilit. Bychom měli tady si to můžu vysednout. Prostě počkám, než se to bude vařit. Teďka nám musíme dát tu silu, to bude legrace. Ježiš, já jsem na vás rozsypala celý to balení. Snad to nebude přesolení. Takže tady máme ádu. Pálí. Ale to se mi stává, když vidím, takže... Je to, to je slaný. To je blbý. Musíme tam dát víc vody. To tvrdý. Jsem se ještě těstoviny v životě nepřesolila. Už nechci spálit. Natočila na časozběr, kdybych věděla, jak... Kam jsem dala tu vidličku? Tady je furt tažička, ale ta vidlička prostě není. Zmizela nebo mi ji snad někdo schoval, ale radši nebudu hledat tak blízko u toho hrnce. To je to horký. Hele! Super. Že jsem nabrala nějaký. V tomhle jsou dobrý, kdybych dělala špagety, no tak to je neochutnám, že je nenaberu. To je tvrdý jak brokety a slaný jak blázen. Budu to muset pořádně promýt. No tak toho bude al dente, no. Hele, vidlička. Vlastně poznám podle hrotu. Dobrý je, že on vlastně vydává zvuky, takže vy víte, jako dokážete to lokalizovat a pak už podle té páry poznáte, že jste blízko. No tady je to inferno. Můžeme si zapnout rádio, já když vařím, tak si ráda zapínám rádio, ale tady, takže tady ano, tady je kabel, ano, a tady je zásuvka a takhle, tak. Jo. Já ho ale teďka nenaladím, jasně, tak vlastně přestala vařit, čili já pardon, dělám první věc, jestli to vyklopím do toho dřezu. Slyším, jak to padá do dřezu. Já se to pokusím zachránit tím, že to takhle promeju. A už jsem si dala tu zeleninu.